Anděl strážný nemůže být všude a tak je lepší, když sami víte, jak se zachovat v různých krizových situacích. Není tomu tak dlouho, co mnoho českých rodin narychlo opouštělo své domácnosti před stoupající hladinou řek. V takových případech, zvláště pokud nejedete vlastním autem, ale společným autobusem, si nemůžete brát sebou hodně věcí. Ale je dobré vědět, na co určitě nezapomenout. Říká se tomu evakuační zavazadlo. V některých zemích má každý občan takové zavazadlo doma stále připravené. Nevěříte? Jsou to takové země, které jsou připraveny každodenně na různé pohromy, jako třeba Švýcarsko, které v tom asi nejznámější, nebo Švédsko, ale jsou i země, které plánují evakuaci pomocí vlastních osobních automobilů, třeba Francouzi a Američané, kde hodně to zavazadlo má jiný charakter, než když si to bere do autobusu. Hasiči v Praze mají s rozsáhlou evakuací zkušenosti třeba z povodně v Karlíně v roce 2002. Víte, na co lidé nejčastěji zapomínali? Tak po těch zkušenostech jsou to v řadě případů jsou to neoznačené zavazadla. To je první věc. Druhá záležitost je, že lidi spolehají na to, že v tom místě okamžitě dostanou nějaké potraviny nebo vodu a je důležité aspoň na tu cestu mít nějaké zásoby. A co se často zapomíná, že si bere sebou třeba nějakou konzervu a zapomene vzít třeba nůž nebo otvírák a podobné věci. Dál se hodně zapomínají pojistné smlouvy. Ty byty bývají většinou zničené a pak se horko těžko zhání tyhle ty doklady důležitý. V řadě případů chybí informace, když si to říkají mezi sebou, ale mít sebou nějaký prostředek komunikační, ať už tranzistorové rádio, je vždycky výhoda. Rádio i telefon jsou dobrá věc, ale nezapomeňte také na náhradní baterie. Jídlo a pití byste měli mít nejen na cestu, ale zhruba na jeden den. Potom už se počítá, že vše bude zabezpečeno hromadně. A znovu opakuji, všechna zavazadla je nutné podepsat nebo označit. O opuštění domácnosti budeme hovořit ve zvláštním dílu. Je ale dobré po minulých zkušenostech označit byt, ze kterého odcházíte? Nějakým zvláštním způsobem ho označovat asi není moc vhodný, protože je to taky příležitost pro určité kriminální živly, že teda vidí, že ten byt je opuštěný. Takže teď to nedoporučujeme ty záležitosti dělat. I když je to hlídání třeba policie, ale ne vždycky se to dá všechno stihnout. Doufám, že evakuační zavazadlo nebudete nikdy potřebovat, ale kdyby náhodou, ještě jednou vám připomeneme, co všechno má obsahovat. Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech, jak říká staré přísloví. A tak i vy se můžete dostat do situace, kdy budete muset na čas opustit svůj domov. V takovém případě vám bude doporučeno vzít sebou evakuační zavazadlo. Co to ale je a co by mělo obsahovat? Jako evakuační zavazadlo může posloužit například batoh, cestovní taška nebo kufr. Je dobré opatřit ho svým jménem a adresou. A co do něj? V první řadě nesmíme zapomenout osobní doklady a peníze, pojistné smlouvy a další drobné cennosti, léky, hygienické a toaletní potřeby, pitnou vodu, základní trvanlivé potraviny, nejlépe v konzervách nebo vakuově balené, případně jídelní misku a příbor. Dále náhradní prádlo, oblečení a boty, pláštěnku, deku nebo spací pytel, přenosné rádio a náhradní zdroje, svítilnu, kapesní nůž, zápalky, šití, případně drobné hračky pro děti, knížku a podobně. Nepodceňujte možná nebezpečí, protože štěstí přeje připravený.